Eva Farna. Dobrý den. Zapomeň na všechno, co říkal. Tož, to bylo dobré. Jsem přišla oblečená, ale teda s dovolením, no. Jako to nemusíme s tou udělat pravidlo, že všichni budou teď dobře, už chodit. Uf. Ale mluvil teda co? Já jsem se sám styděl. Já miluju Brno. Upřímně, já miluju Brno a jsem strašně ráda, že jsem se žehantec. A já miluju vás. Je krásný. Dobré, dobrý díl. Dobrý díl, dobré. Děkuju. Víš, co jí miluje lidi? Kozupí taky miloval. Famózní zpěvačka, famózní písničky, srandu ze sebe, všecko. Ježiš, děkuju. Takový koc by měli prostě být v čele státu. Že byste tam místo toho Slováka měli Polku? No. No, proč ne? Hele, jako vím, že měsíc není planeta. Hele, dobrý, mlčím, ne, fakt mlčím, ne, dělám se srandu a teď to začne. Teď to začne. A co slunce? Taky ne, je to hvězda. A to bys mohla, to bys dala ten hrát, ne? Ne, ne, nepouštíme se tam, já se nechci fakt nechci tam jít vůbec. Tou cestou. To byl takový jako foreček ze strany. Ne, já, ale zasadila se nám brojko do hlavy, teda musím říct. No. Tebe by bylo. Já bych shořela na vědomostních otázkách, bych shořela. Ne, já myslím, že ne. A zase, když tady mám takových pár, jakoby, statistik 66 hudebních cen, více než 1450 odehraných koncertů, dneska bude 1451 tady, více než 440 milionů zhlédnutí na YouTube. Co, kdyby každý stihl ti dal hlas? No, že? No, že? Patří mezi nejvlivnější české osobnosti v sociálních sítích a Forbes ji zradil mezi a inspirativní lidi 30 pod 30. To jde, ne? Takhle jako... Krásné zhrnutí. Na holku, která chtěla být lyžařka. To je pravda. Ty jsi chtěla být přece závodní lyžařka, ne? Tam bylo našlápnuto. Teda rozjeto, nebo jak to? Rozjeto to bylo, no, ale neměla jsem to pod kontrolou moc. Co pak? No, ne, jo, z kopce to jelo. Z kopce to jelo nějak moc rychle. Já prostě se bojím rychlosti. Mě to hrozně brzdilo. Uměr, rozumíte, no. Jako jela si pluhem a pomalu. No, mě se to jako moc rozjelo a najednou jsem řekla, počkej, to už jde o život, to nejsem. Jako, a přibrzdila jsem. A pak byly ty druzí, kterým prostě střemhlav, jako musím být první a jedno, co to stojí. A vždycky pozor, to už je moc, to si tady přebrzdíme. No. Jako zastavila si, pak si zase rozjela. Tady, tak jsem si tak jako, tak no, zpomalila jsem to trošku. Ale já mám velkou radost, že jsem dojela třeba některé ty závody krajský. Já jsem dojela do cíle, protože já jsem byla třeba někde ke konci, úplně, ale pak bylo třeba 20 za mnou, kteří to vůbec nedojeli. Jo, takhle. No, ty jeli moc rychle a občas neprojeli branku. Ty, no, ale mně se to stalo právě na těch krajských závodech, že už jsem teda dala celou tu trasu nadšená a teď byl ten cíl, kde už fakt jdete posledních, já nevím, 50 metrů rovně. Takhle v tom podřepu. A mě ty nohy udělali už. A najednou jsem normálně úplně takhle metr před tím cílem jsem se jako rozplácla. A takhle jsem hodila tu tyčku a tím jsem teda jako dojela. No. To bylo trošku bizarní. Tak jsem si říkala, že to asi není cesta pro mě. Jo, prostě jsi měla jako to lyžování asi jako někteří fotbal třeba, nebo tak. No. Jako to je nějaký útok na mě, nebo? Ne, já jsem vůbec se jim nejmenoval, jenom to. Ale jako vlastně na druhou stranu do hudební kariéry si se vrhl dost střemhlav, ne? Tam si nebrzdila. Tam jsem nebrzdila a já jsem to kombinovala na začátku, že jsem právě já jsem neviděla, co mě čeká v těch 12, tak říkám, tak vydám desku, ale jako co bude, nevím. Ale měla jsem pár měsíců, dokonce i podle mě roků, ano, že jsem fakt měla večer koncert, táta mě vez domů, ráno se v 5 stával na trénink, který byl před školou ještě, před veřejností, veřejnost byla pouštěna v 9 a my jsme jeli na 2 hodinu do školy, ty lyžaři. Takže to už bylo takové, jako když jsi spal 4 hodiny denně, tak to už bylo dobrý. 5 hodin trénink, lyžaři trénují v 5 hodin, ale dětma je se vstávalo a v 6 se bylo, no v 6:30 jsme tam měli být, aby jsme do 9 no. před veřejností jezdili. Dětma? No. No. Ale když je na koncertech, tak je taky tady tak tma. Tak to blbě já, nebo kdo? Je tma, no.
Ty říkala, že občas neviděla na branku, no. Jo, oni si tam dali světla. Osvětlený sjezdovky. Co blbe já. Už je, v pořádku. I tak tady zůstaň. No ne, ty jsi začala zpívat velice brzo. Že jsi byla takhle jako už jako suverénní na jevišti. I když vlastně jsi někde vyprávěla, že jsi zažila největší trapas na jevišti, když jsi vyprávěla vtipy, ne? To se mi děje do dneška. Jo. No, já jsem třeba přijala právě do... V Brně jsem hrála koncert. Gratuluju. Tam je Veveří, že jo? Tam je Veveří. Není víc? Je tam, že víte, je. Veveří. Veveří? A já jsem tam přišlo, bylo tam třeba, já nevím, prostě 8 tisíc lidí a já jsem tam zařvala, Veveří tady někdo v Boha! Že mi to strašně vtipne to vtipná, a nikdo se jako nesmál, no, ale... Veveří tady někdo no, v Boha? No, tak jako, že hudební teda... Ta sranda slovní říčka, že? No. Noč? No. Ale to je vtipná slovní hádanka. No, jako jediný, kdo se smál, byl klus vzadu. To mi to no a to jste spolu chodili, to musel. Ne, to ne. Ne, ale to bylo, jako to bylo fakt, to bylo zábavné. Já Brno strašně ráda mám, Brno. Mně se líbil tvůj vtip, jaký je rozdíl mezi školou a záchodem. To jsem řekla. Hmm. No, on tady vytahuje takovýhle věci. Bo. No ne, protože já se to pamatuju... A záchodem nebo výtahem? Ne, jsem to... Poslouchala. Mě to objasnilo, co jsem dělal 8 let na základní škole. No, jaký je rozdíl mezi záchodem a školou? Žádný. Chodíš tam, protože musíš. Co jsi řekla? No, takhle jsi byla vtipná. V těch 12. No, tak jsem se zasmála. Že jo? A ten je dobrý, ten můžeš říkat i dneska. Fakt? Tak jo. V Foutu Areně nebo někde. No ne, ale na druhou stranu. V kolika? V 11 jsi zpívala poprvé? Ve 12. Ve 12. To abych se normálně na jevišti počural trémou. Jo? No. No. To se tak může stát, no. Jako může? Asi jo. A já jsem nikdy ale trému zase tak neměla. Mě to jako bavilo. Na pódiu. Vždycky. Že to je jenom, vlastně furt je zábava. Furt nejsiš doktor nad lidským tělem, kde závisí fakt všechno. Jako furt je sranda. Buď to vás někdo bude mít rád, nebude, zasměje se, nebo ne, ale furt jako je jako neškodné. Mně přijde. Pokud na vás nespadne světlo a nezabije vás třeba, ale jinak to je v pohodě. To se mi taky málem stalo. Že ti zabilo málem světlo? No, nebylo to světlo, ale takový, znáte takové ty hořáky, jsou, když jsou třeba adventní koncerty, ano. Takové ty venkovní, zimní, tak tam bývají na pódiu nebo kolem takové ty hořáky prostě. Hmm. A já jsem zpívala, měla jsem odposlechy v uších, ať slyším, co hrajeme, a tak zpívám, nic jiného neslyším a najednou lidi úplně... A úplně, ty jste mi dostala. Super. A za mnou ten hořák padal prostě na mě. Tak můj kytarista mě zachránil a chytnul ho, se toho všimnul, ale kdyby to tak dopadlo nějak na mě, tak možná... No, ne, to by bylo smutný. Možná by to bylo vyřešeno. Ne, to by bylo smutný. No. A ty jsi taky začínal jako herečka, že jo? Nebo máme tady herec? Ne? Já jsem jako epizodní roli. Jako... Ne, epizodní, to se pojďme podívat, to vůbec není, co bylo. I co? Kupuje sukenka? Ne, tohle je ona. Fajna? Odjezd. Čenkova. Oh. Cześć, Hela. No, dziecko, jak ty wyglądasz? Ładnie, prawda? No. Ładnie, to ty wyglądałaś, jak wychodziłam z domu, a teraz wyglądasz jak córka Drakuli. Córka Drakuli. Takhle, ja tomu rozumiem, jak już mówi babiś, ale jako... Bylo vtipný něco, a to ti bylo kolik? Tady to no. Nás... A to měl úspěch v Polsku. 13? No. 13. Jo, takovou epizodní roli jsem měla, mě to bavilo hrozně. To bylo super. Ne, takže ona, tam byla takhle nastartovaná? Ona byla ta starší, jo? Jsem... Ne. Ta starší tmavou láska, no. No ta hela malinká, v opalách byla. Tam se ta malá. Ne. Úplně ne. A to bylo, jakým to bylo jazyce? Já jsem to nějak... Polština. Nerozum. Jo, polština. Ty jsi nedíval na hela v opalách? Ne. Daj žulvík, umím. No a to je dobrý Dažovíka. No nic jiného neumím. No, a proč to nepokračovalo takhle rozšláplutá kariéra herečka? Ona byla rozšláplutá. Jsem měla našláplutou, ale rozšláplutost. No ne, prostě to byla jenom epizodní role v takhle v nějakém sitcomu. Já jsem to vyzkoušela, ale zpívala jsem už v té době, no. To bylo vlastně, to se pokrývalo nějak s mojí první deskou. A byl tam takový nápad, že bych si zahrála. Mě to hrozně bavilo.
No a ty bys si chtěla zahrát i dál, ne? Někde jsem slyšel, že bys čino mrchu, že bys si chtěla zahrát. Takový protiúkol. No mrchu, to se bude dobře hrát, ne? To se nehraje mrcha. To se narodíš. Tak to nechci hrát. Podle mi se dobře hrajou ty protiklady, ne? A vy jste vdaná? Jste vdaná? Vysává manžel? Cože? Jestli vysává manžel. Luxuje, luxuje, on je z Brna, pohodně. Vysává. Luxuje. Evo, prosím tě, luxuje. Ptáte se, luxuje. Je vysávač, ne? Vysávač, ano, vysává. I ten se, i šnicel jsem pochopila. Taky no a vysává manžel? My máme takový robotický kulatý. A to zapíná náš syn vždycky. Zapíná náš syn a vysává to, jakože máme to rozdělené takhle. Tak očividně se všechny někdo vysává. Ale vysávat... Zkus manželce třeba... koupit robotický vysavač. Ne, ale vysávat je lepší než ten robotický. No, ten robotický, on to je blbé, ale jako vysává to nějak, no, když se... Umývá nádobí? Myčka? Myčka? Jo, jasně, no, my se normálně dělíme jako... Fakt? No, no, no. Taky couvám. A vy to máte jak? Já couvám, já už dám všechno. Ne, já se omlouvám, pardon. No prostě je pantoflák, no. Ne, prostě se chce svěřit tím, že pantoflák chce politovat, no. Víte, to je super. Zas urojte někdo slzu, ať má radost a můžeme jít dál. Ne, ale pojďme k tomu tvému zpěvu. Já vím, ty zpíváš nádherně, ale všechny možný styly a dokonce se zdála na repování. Fakt. Ale jo, někde. Máme tady důkaz. Já zase to je teda v nějakém tom cizím jazyce. Nemíškám v Avě, nespotkáš mě na místě, druhou žádná nominace. Či pamětáš mě ještě? Teraz jsem tam s dětkem. Hej, jezdem, ao, to se mám malo, to už je to samo, leč čuje si být vyhrano. Možná zprostuje, ničeho mě žaluje. Bo mi už do něho to nejlepše z tego, co umím. Smolásty! Jsi to pen na styk, poraz 18 na Gramby a teraz si bavím. Ej! Jako jestli jsem to pochopil, jsou lidi třeba v repu, třeba řezník zpívá o tom, kde koho zařízne, a to o tom, jak je těžký mateřství. Jo, jak bych to nerada nazývala repem, protože každý, kdo repuje, se určitě velmi směje. Jako, ale je to takový pokus, protože... Protože byla akce Hot 16 Challenge, kde se podporovalo doktory v první linii a každý, kdo byl nominovaný, musel takhle během asi 24 hodin nahrát úsek rapového tady něčeho. My jsme byli doma zavření s dětma, takže jsme udělali ten beat, ten základ, do kterého se rapuje, na tu odsávačku takovou, no, na mléko. Tak jsme to zapli a nahráli jsme to nějak a nevíš, co odsávačka na mléko? Vím, ale nemáme to. My to... A proč se díváš na mě, co pak já kojím, ty vole? Že my dva doma nemáme odsávačky se mnou. To, tak to je jediný, co nemáme doma. Ano. Ty máš vysávačku? Ne, já jsem vysávačka. No. Že neporadí. No ne, tak když jsi tady byla minule, tak jsi říkala, že čekáš druhé dítě a že to bude asi masakr. No, jo, to je pravda. Že to vůbec nedovedeš představit. Jo. Jaká je realita? Je to lepší, než jsem čekala. Já vždycky jsem dělala ty, nebo jako je to masakr, ale když jsem dělala ty mamky s dvěma dětma, říkám, tak to, jako to nemůžu nikdy zvládnout. To je prostě úplný jako nesmysl to dát. Ale ono to nějak, když to je vaše, tak to nějak jde. Jo, když to je vaše. No, to nějaké jiné, tak máte tam spoustu jako rezervy lásky a trpělivosti se učíte. No. Jako je to super, já bych to fakt chtěla... To říct, že to je super. Je to přece super. Je to náročné, to ne, že ne, ale jako v životě se přeci počítají ty silné věci, ne? Ty jsou jednoduché, anebo jako v komfortní zóně, to jako fajn, ale no. Jo, počítá se to, co je jako silné, ne? Vždycky to musí být jenom jako easy peasy. Ano, ne, já myslím, že to krásně. A krásně i o tom zpíváš na desce u mamy a jinak. A ty, mimochodem, ty si zpíváš i s tatínkem, ne? Já vím, že jste natočili dokonce, nebo že jste vystupovali se symfonickým orchestrem a dokonce jste pak tam sami s tatínkem zpívali a oba jste byli dojatí. Ano, já jsem měla koncert, můžu říct kde, nebo možná? Můžeš. Nebylo to ve Veří už, ale v O2 Univerzu, takový krásný prostor a tam jsem byla se symfonickým orchestrem a pak najednou tam přišel můj táta a hráli jsme folklorní píseň, jenom on hrál na housle a já jsem zpívala, spolu jsme zpívali a bylo to takové jako kontrastní k tomu velkému tělesu hudebnímu, že jsme tam najednou byli sami spolu. To bylo super. Hezky.
To je krásný. No. Ale mimochodem, tatínek je velký fanoušek, že jo? Jo, jak to víš. Tak když má někdo na mobilu jako vyzváněcí melodii tvoje písničky. To je super. Tata, když někdo nosí tvoji mikinu z tvýho merchem, Eva Farna. Jo, tak mě přijde jako fanoušek. Mě tam takové minimalistické mikiny jsem měla, že jsem měla zezadu jenom takhle podpis svůj, jo? Že kdo jako nechce, tak to nepozná, že to je ode mě, ale kdo ví, ten ví. A táta s ním furt všude chodil a měl tady ten podpis. Tím, že nemá, že jo, vlasy dlouhé jak žena, tak prostě tady měl vidět to Eva Farna. A pak někde seděl na schůzce, na jednání a začal mu hrát prostě ten telefon s tou mojí písničkou a tak, no. Ale mění to, ne, podle toho, co aktuálně ne, doufám. Ne, to tam furt je podle mě ta sama už 7 let. Měl jsi mě vůbec rád? Ne, Boomerang se mi jmenovala ta písnička. Ta tam je pořád, no. Ale to mě to přijde krásně, že mi takhle podporují. To je krásný. Fakt hezký. No ne, tak Petr třeba taky má fotky svý dcery v mobilu. No. No ne, tak to je snad jasný, že máš děcka, ne? Takže si jim fandíš, ty vole. No ne. Přesně. No, lepší musíme fandit, že jo? Ne, o děcka se musíme starat. To je prostě, ať je to, jak chce, tak. Přesně. Oni nám to vrátí, už budeme staří. Snad. A i kdyby ne, tak bezpomínečně to tam prostě dávat tu lásku, no. Nech mu trošku ty najdu. Máte 2 děti, jo? Jo. A jak starý, jestli můžeme to prozradit? 3,5 roku a 9 měsíců. 9 měsíců, tak no, to je... No, tutinka, moje malinka. To je ňuňánek, to zatím jenom sere, nic jiného. Ona i papa. A spí. Jsem se nechtěl. Ale jasně, no pak to je samozřejmě těžší. Jo. Hele, pak je to... to je těžší, že pak to dítě vyroste, že začne chodit všude prostě. A nemusíte tak křičet. Ne, já si myslím. Jakože zkušení rodiče si pokecají dobře. Jo, no tak... Ne, je potřeba se starat o děti, přesně. Je, ale je obdivodný, co ty všechno ještě vedle toho stíháš, jo? Zpívat a tohleto, modní návrhářství, svíčky vyrábíš. No vždycky tě zajímalo modní návrhářství, ne? Ty říkám, on tady lže, on vůbec... Ne, to... Ne, nelže. Eva, vždycky říká, že sněla o tom, že by byla modní návrhářka, tak různě upravovala, jo? Jo, tak jako tak mámka moje stříhala ty věci vždycky. No koupíme to a to tady takhle stříhneme, uděláme, no tak jako... Mí sekře to hodně jde, tyhle ty věci návrhářský a takhle. Ale já jsem spíš se soustředím na to zpívání a to kloubení s rodičovstvím, ono občas vypadá, že to zvládám, ale to tak nemusí být, jako. Já tak myslím, působím to... třeba, ale taky nespím a taky mám jako všude, ale brutální to. Co? Braigl. To myslíš, že lepší než bordel? No, nechtěla jsem to říkat. Já už se tak dávám pozor trošku na ty slova, jak mám děti, jakože nechci říkat některé. Jo, takhle. Ale, no, takže to tak jako nevypadá všechno tak růžově třeba. Takže neuklízí. Neuklízí. No, já to nevím. On všechno asi neuklidí, ten robotický. Já jsem borec, borec, vole. Ne, já že totiž vím, že máš zajímavý kostýmy k modního návrhářství. No, ale tak pojď do mě. Ne, mně se strašně líbilo. Tady to, ten ale kostým. Tak to nemusí říkat takhle, že ti to líbilo, když se ti to nelíbilo. Počkej, mně se líbilo. Hele, to bylo... Jak to pojmenovala? No, řekni mi. Je to něco mezi Sochou svobody, avatarem Panou Marii se Svatozáří a ukrajinským krojem. To je krásný popis. To je podle mě, abych měla být zaplaceno od avataru, že jim dělám takovou reklamu. Víš, kolik taky přišlo lidí do kina díky té fotce? Ne, ale vážně, no mě to prostě baví tak jako šokovat, no. Ale když mě to přijde dobrý. Je to přesně. A mimochodem ten kroj taky si nosila. Kroj jsem taky nosila, ano. No tak, ale to už kdyby jako to bylo pohyblivý, no. To už jsem nevymyslela, to už je fakt těšínský kroj. Ten mám doma po své babičce, nebo dokonce prababičce. Má víc než 130 let asi. No, je to fakt krásné. A to je krásný, že někdo vezme kroj. Že jo? No, já chodím ráda v kroji. Nahody jezdíme na Moravu. Nahody jezdíme, prostě hodně z Prahy. To je hezký. No, mi to přesně. Pražáci jedou k nám nahody. Ale já nejsem z Prahy, já jsem tam Ostravsko, Třinec, Vendrina. A jo, tak vás beru. No, já jsem náplava tam. Já jsem pražská náplava. Omlouvám se. Ale kořeny mám na druhé straně Brna. Na tu druhou stranu. Jo, ale jsem se nám jenom přivdala. Vlastně. Ne, přesně. A už tady když... A bydlí tady? Už jsem tady. No, jo, a už se tady našla manžela, má tady ty 2 děti. I když ale o tebe byl velký zájem, mimochodem. Někde jsem slyšel Marka Ztracenýho, který říkal, že vlastně s tebou v zásadě trošku chodí, akorát to nevíš. Že někam s tebou přišel dělat rozhovor, tam se rozplakal, ty jsi ho hladila po ruce a od té doby mám pocit, že spolu chodíme. Eva o tom neví, ale je to vážný. Jen těžko říct, jak to s námi bude dál. Marek... Ty nevíš, že chodíš se Ztraceným? Ne. No tak vítej v realitě. Fakt jo? No.
Že bych místo jako, že Chobota měla ztracenýho? No je to výhra, ne? Mě jako příjmení Chobot je velká výhra. Ale... Ne, pozor, ale můj muž mi opravdu řekl, že to, že jsem si ho vzala, je jeho největší projev lásky. Když jsem mohla dát, že jsem jako v pohodě s tím příjmením. Mně to totiž přijde krásné, no. Dáte k tomu Markovi, pojď teda se dostat. No ne, to je celý, jako jenom si o tom víš. No nevím o tom vůbec. O tom nevíš, že chodíš se ztracenýma. A Martin to ví? Ten to nemusí vědět. Neví. Taky neví. No, takže taky jsem Marek v podstatě jsem vyprodala 3 Edeny teďka, trošku. Jo, takhle na to jdeš. Já si půjdu tu autoarenu a tam... Jo, takže ty máš už rovnou 3 Edeny. Nená, tak ale všichni víme, že jsi s Martinem, svým bývalým kytaristou, vydal mimochodem hezkou disku teďko takovou solo. Jo, děkuji. A spí, a ty tam taky teda děkuji, že tam taky přispíváš a on tam zpívá o osobních tématech, třeba o rodičovství? Taky. Taky. Já tam taky jednu fotku z vašeho rodičovství? Z vašeho rodičovství. Někde? Ano. Ježišmarja. A pod tím byl titulek. Hory neposkladaného prádla, většině plná špinavá myčka. Když zrovna nepřebaluješ, myješ noční. Když zrovna nekojíš, vaříš obídek. Tvůj Instagramový feed je mrtvý, stejně jako ty. Ale ty s tím se musí počítat. Energie je dnes drahá. A v tom všem jsem totálně naplněná. Jak ta myčka, nebo moje prsa. Krásný titulek. Děkuji. To je ale krásný. Jo, jako... Podle mě tak nějak vypadá štěstí vlastně. No, fakt. Já jsem nikdy nevěřila v to, že bych v hordách neposkládaného prádla a mezi prostě plenkama našla tolik štěstí, no. A fakt jo. No je ho tam hodně. Máš o tom nádherný. Ale pozor zase, fakt je pravda, že já mám to štěstí, že to kombinuju s tou prací a to mi taky dává, jako, myslím si, že to je super, že mám tu možnost a že si tak vždycky oddechnu od jednoho a od druhého, že... Mám kdy se nadechnout, protože být pořád v tom samém musí být jako těžké pro rodiče. To je pravda, ty máš pestrý život, taky říkáš někdy, že si připadáš velmi mladá, což taky seš. A taky, že si připadáš jako dinosaurus. Taky jo. Někdy mezi. Jsem taková mezi. Mladý dinosaurus. No tak, protože já vlastně oslavím 30 v té autoréně, takže budu mít 30 let, ale déle zpívám, než nespívám. Už je to 17 let, co zpívám a... To je takové divné, že se taková stará mladá se cítím. Že vlastně jako 30 mi přijde, že no, můžu je... říct, že to není, že jsem mladý člověk. No. A zároveň, že já to zpívám už tak dlouho, že v některých věcech se cítím stará. Já si taky říkám, 30 let není žádný věk, ale přitom mám pocit, že zpíváš celý můj život. Já jsem ohlásila... že jo, no. Já jsem ohlásila tu autoarenu a tam je napsaný Eva Farna 30. Prostě v říjnu Eva Farna 30. A říkám, ale nepochopíte ty lidi, že to je 30 let na scéně, jako, to jako že... Ale skoro. Jako, no, tak ne, tak jsou to 30. Teda. Ano, a je to krásně, jste udělali takové pozvánku do té O2 arény. Matky na tahu. Tady strašně slavěcem. Měnou nějaké Jo, no, tak na mateřský, že jo, to je těžký, ale... To bylo jako první pokus o natočení, který jsme stihli, no. Než začali křičet děti. No, než tak, my jsme tam 2 holky, 4 děti, takže ono, tak prostě jsme natočili spontánní spot. Kdy se můžeme těšit? 30. narozeninám O2 Arena. Kdy to bude? No. 14. října. Aha. A kdy to bude? Jak kdy to bude? No, že bys to řekla 14. 14. října budu hrát koncert v O2 Aréně, budu to mé 30. Ano, vím, teď je tam skoro každý, ale pro mě, takhle, pro mě je to velká věc. Někteří i víckrát a jdou někam. Ne, pro mě je to velká věc, důležitá věc, prostě největší koncert v mém životě a já se chystám už teď, od 1. ledna, od zítřka. Od zítřka.
startuju hodiny tance, abych byla připravená tam vyšvihnout nějaký super choreografický prvky. Bude to velký, bude to krásný, těším se. No to my se těšíme taky. A ty na závěr potom ještě dáš nějakou ukázku, ne? Z té O2 arény, včetně toho, té choreografie. Alisky. A Alisky, jo, no. Jasně. Přesně. Nejseš ty z Brna? Ne, a já paní Farné, potom dám lístky na můj fotbal. No. To musí říkat dobrý biznis teda. Tak jako oba jsme umělci, že jo? No já radši půjdu na ten tvůj koncert. Těším se moc. Eva Farná! Děkuji. To bylo krásné, děkuji. Ne, že tam budeš loudit ty lístky. Jsou drahý. Drahý jsou, ne? No, víš co, do 31.12. jsou levnější. A se to odvysílá, ale... tak zvedáme na... Promiň, na dokud, že jsou levnější? No, fakt jako do dneška, no. První vlna... První vlna... Dámy a pánové, vážení diváci, máte ještě asi hodinu, abyste si koupili lístky na koncertový fakt. O kolik jsou levnější? O stovku. No! Ne, to uměrně ty jako energii, to to... Jasně, bude takže rychle mobily do ruky a kupujte lístky na koncert Evy Farné. Já jsem čekal, že spadne server, ale ne dvojka. Ne. Dva lístky jsou prodaný. To koupil Petr pro sebe a pro manželku, ne? Tu první. Máme na to lidi, jasně. Čeča, je zájem o ten koncert, pojď, co to dělá. Vyhlásíme, že jsou o stovku levnější a... Spadnu servery. A teď... Rejžo. No? Můžu se jí vyčurat? Petře, tady nejsou výtahy. A nebo... Krásný, krásný. Už nedělej slevěru. Mám to tady položit, tu vodu? Ne, děkuji. No. Děkuji. Nedávej mu tu sklenici. To se radši nenápadně vytrať, až pozvu další hosta. No, opravdu, Petře, až přijde další hosta, bude na chvíli. No tak jsi prostatik, no a co? Tak už jsi Zdenek řekl na sebe všechno. Ne, to si televizi nebude, jestli tam nebyl, víš? Teď to nechápu, jakože přijde... Dobře. Ja, přijde další host, sedneme si, myslím, povídat, ta kamera tě nebude zabírat, ty si odskočíš se vyčurat a zvrátíš se. Jak přijde další host, tak já se mám jen vyčurat? Dobrý. A... Počkej. Nebo nějak to v tom naznač, jo? Já zatím...